Já si myslím, že takhle, těch prvních 20 minut bylo excelentních. Takhle jsem už dlouho neviděl Spartu hrát. Ta dominance po té technické stránce. Super to, že konečně pochopili, že gól se taky dá dát z 20 metrů, že to netáhneš až do brány. Individuální výkony, Hloška, Sáčka, Kangy. Ale mě spíš zaráží jedna věc, jak je možný, že takovýto mančaft, který má svoji kvalitu, najednou začne pochybovat. A to si myslím, že je problém. A problém je v tom, že nemá hráče typu, který by dokázal z té pozice toho štítového záložníka, toho defenzivního štíta, opravdu říct, tak teď se stáhneme na půlku, necháme soupeře přijít, OK, a budeme hrát třeba jenom protiútok. V tomto směru ty musíš být už na to připravený, nemusíš jenom tlačit na pilu neustále. Samozřejmě, že to chceme hrát jako v Premier League, chceme to hrát v Mudelze, takže budeme tlačit. Ne, tady je problém v tom, že přicházejí individuální chyby hráčů, který pak Spartu stojí právě tolik práce se znova vrátit do zápasu. A viděli jsme to, že za stavu 2-1, kdyby mohla znova kontrolovat to utkání, kdyby mohla po té taktické stránce a organizační stránce hlavně se zatáhnout, vyplňovat ty prostory, nechat toho soupeře přijít a pak sami třeba hrát i do breaku. Mm-hmm. Hráči typu Kangy to umí. Výborná právě ta dvojice Hašek Kanga, oba dva jsou výborně na tom střelecky, to znamená, to není to žádný problém. Akorát mi chybí právě ta dominance na té pozici 6, to znamená ten štítový záložník, který by právě měl to všechno organizovat. Bylo strašně důležité, že Sparta dokázala za stavu 2-2 dát rychle góla na 3-2, protože neumím si představit, kdyby ta hra pokračovala dál, jak by to asi vypadalo. Ale na to se nehraje, to je jenom kdyby. Sparta to utkání zvládla, dokázala to utkání 5-2 vyhrát a sebevědomí na to, aby teďka jeli do Ostravy a tam opravdu znova zabojovali o tu třetí příčku. Poněvadž je nesmírně důležitý, aby ten kontakt byl ne na to první místo, to už se dávno někde jinde. Ale na druhý. Na druhý místo přesně tak, tam to všechno bude otevřený už jenom z toho pohledu, že Plzeň prohrála, takže tam ta šance je se dostat ještě na to druhý místo.